si myslím, že prvních 50 minut od nás, nebo vůbec řeknu, ten první poločas byl velmi dobrý. A jsem si kvalitní, že jsme byli lepším týmem, bohužel jsme tady po jedné ztrátě dostali vlastně branku, z jedné šance jsme dostali gól. Ty šance, které jsme měli, tak my jsme tam neproměnili, ale myslím, že velice slušný výkon. Do toho druhého poločasu jsme špatně vstoupili, kdy jsme tam propadli v jednom souboji, soupeř 60 nábranu dal na 2-0, ale myslím, že potom jsme hráli zase velice dobře, dali jsme gól na 2-1 a zase jsme byli lepší v tom utkání a pak jsme vlastně strašně tak udělali tady školáckou chybu, kdy jsme po faulu odběhli od balónu a soupeř nám dal na 3-1 a potom se to ten utkání zvrhlo v tom, že my jsme ty šance neproměňovali, soupeř hrál samozřejmě velice dobře a de facto všechny svoje šance proměnil a my jsme v některých fázích hráli strašně, strašně najemně, takže první poločas za mě velmi dobrý výkon, ve druhém poločase snaživej, ale s hrubýma chybama. Tak samozřejmě asi takhle si to nikdo z nás nepředstavoval, ale naštěstí je to jenom příprava, takže určitě nám to ukázalo spoustu chyb, které musíme teďkon odstranit a aby jsme je neopakovali v lize. No, myslím si, že je. De facto my jsme nehráli zase tak špatně, si myslím. Oni dávali góly v prvním poločase, jedna situace, dali z toho góla, možná bylo se, možná ne, těžko hodnotit, ale my jsme samozřejmě měli gólovky, jak my jsme je neproměnili, takže o to vypadá, pak ten výsledek vypadá trošku blbě. No. Samozřejmě musíme mít proti takovým soupeřům větší kvalitu na míči, protože my ty šance, které máme, tak buď to za neskončili golem a za B z toho byly protiútoky soupeře a když ten soupeř z nás přečíslil nebo šel do briku, tak to vždycky dobře dohrál, takže spíš jde o tu souhru toho týmu, o lepší postavení a ve druhém poločase o větší práci některých hráčů, protože ve druhém poločase to zdaleka od těch hráčů nebylo tak pracovitý jako první půli. Tak samozřejmě jsem rád, ale ten výsledek nemůžu jenom tak přejít. Myslím si, že první poločas byl z naší strany slušný, až škoda, že využil vlastně jedné té situace. My jsme pak dostali z toho gól, to mrzí. Když my bychom mohli dát, myslím si, z těch situací, co jsme měli, jsme mohli vyřešit trošku líp a pak dneska mohli dát góla vlastně a škoda, že to nedopadlo líp. Ten druhý poločas už byl vlastně jsem takový kostrbatý, kdy se to poměnilo, takže těžko se to pak hodnotí. Jo, tak samozřejmě tam se rozhodlo to, že já si myslím, že jsme měli podobné šance jako Zenit, akorát, že oni je řešili dobře a my špatně, no, takže v tom si myslím, že byl největší rozdíl tohoto zápasu. Myslím, že ten poslední, pokud si pamatuju, ten poslední gól samozřejmě to trefil, to byl krásný gól, to těžko hodnotit, pak druhý gól bych řekl, nebo ten čtvrtý, co byl, tak rychlá rozehraná standardka, to jsme nepohlídali, balon pod sebe, ten prostřel, že těžko, no tím řekl bych, že to byl spíš kostrbatý, samozřejmě ty sestavy se poměnily, kluci takhle si na sebe zvykají, trenér chce hrát nějaký styl, zvyká si prostě na to a těžko se to hodnotí, protože ten výsledek fakt jako je docela krutý. No. Zjel jsem s tím rychle, protože jsem musel přepnout, dlouho jsem to teďka nehrál. Říkám si na nové spoluhráče, jak reagujeme na sebe, takže postupně na sebe budeme si zvykat samozřejmě, ale myslím si, že tenhle zápas byl asi výjimkou, že trenér to chtěl víc protočit, tu sestavu a v další zápase si uhrát to, co jsem zvyklý, takže stopera. Spíš nechat už mu ten víc volnosti, nechat mu a já, abych mu kryl záda. Samozřejmě, že je Pepa kreativní, to asi všichni víme, škoda, že se nám to v některých situacích nedařilo, ale když byla možnost samozřejmě vyjet s tím míčem, podpořit ten útok, ale spíš držet střed pole. Ondra trénuje, my chceme, aby ty golmani chytali celý utkání, my jsme střílili po poločase, takže dneska chytal Přema, Ondra trénuje normálně, Honza Sýkora dneska už trénoval s kondičním trenérem, takže tam ten stav se trošičku lepší, Tomáš Souček dneska taky poprvé běhal, zítra se snad zapojí, takže doufáme, že před nás čekají tři těžký zápasy během 6 dnů, takže samozřejmě doufáme, že nás ty hráči co nejdřív doplní, aby ty hráči mohli hrát na svých postech a protože dneska jsme tam trošku museli improvizovat na některých pozicích. A aby jsme se co nejdřív sehrávali, protože nám teďka z toho tyhle ty tři hráči vypadly a některý vlastně nejsou ještě úplně ve stavu, se taky vrací po zranění jako Škodák a ještě nemůže absolvovat větší část toho zápasu.